Pokud se vám moje videonávody líbí a jste s nimi spokojeni, budu moc ráda za vaše odběry. Dneska jsem připravila návod na takový krásný křížený vzoreček. Tento jsem opletla ze silnější příze, ale je krásný z jakékoliv příze. Je oboustranný. Na ukázku vzorku jsem vybrala přízi Yeti a jehlice číslo 5. Na tento vzorek budu potřebovat počet ok dělitelných 16 plus 8 ok na symetrii a 2 oka krajová. Na ukázku tohoto vzorečku jsem nabrala 26 ok. Teď budu plést základní řadu. První oko sejmu. Nahodím, sejmu a upletu hladce. Nahodím, sejmu a upletu hladce. Nahodím, sejmu a upletu hladce. Nahodím, sejmu, hladce. Nahodím, sejmu, pletu hladce. Nahodím, sejmu, pletu hladce. Nahodím, sejmu, oko hladce. Nahodím, sejmu, oko hladce. Nahodím, sejmu, oko hladce. Nahodím, sejmu a oko hladce. Nahodím, sejmu, oko hladce. Nahodím, sejmu, oko hladce a krajové oko pletu obrace. Tak tohle byla základní řada. Ta už se opakovat nebude. Takže začínám plést teď první řadu. Krajové oko sejmu a pletu prakticky stejně. Nahodím a pletu stejně. Sejmu a ta očka dvě z pletu hladce. Nahodím, sejmu a nahazované a sejmuté oko pletu hladce. Nahodím, sejmu a nahazované se sejmutým pletu hladce. Nahodím, sejmu a ta dvě splétám hladce. Nahodím, sejmu a spletu hladce. Nahodím, sejmu. Splétám, nahodím, sejmu a ta dvě splétám hladce, nahodím, sejmu, splétám hladce, nahodím, sejmu, splétám hladce, nahodím, sejmu, splétám hladce, nahodím, sejmu. Spletu hladce, nahodím, sejmu, spletu hladce a krajové oko pletu obrace. Tak to byla první řada. A teď budu opakovat pořád stejně, ještě 9 řad. Takže vždycky opakuju od první do 10. řady a v 11. řadě oka křížím. Takže opakuju od první do 10. řady a v 11. řadě budu oka křížit. Tak ještě jednou, druhou řadu, oko sejmu, nahodím, sejmu a
nahodím, sejmu a upletu hladce. Nahodím, sejmu a upletu hladce. Nahodím, sejmu a spletu ta dvě hladce. Nahodím, sejmu a spletu hladce. Nahodím a jdem. Nahodím, sejmu, spletu. Nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu, spletu. Krajové pletu obratce. Tak to byla druhá řada. A teď pokračuju stejným způsobem ještě 8 řad. V 11. řadě budeme oka křížit. Krajové oko sejmu. A na pomocnou jehlici přesunu jedno oko. Sejmu to s nahozeným. A další a ještě jedno sejmute s nahozením. Takže tady mám 4 oka. Nechám si je takhle před prací. A pokračuju zase stejným způsobem v pletení. Nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu a spletu. A teď upletu. A teď vrátím ta očka na jehlici. Pomocné. A pokračuju zase stejně. Nahodím, sejmu. A ta dvě upletu. Nahodím. Sejmu. A ta dvě zase upletu hladce. Tak první překřížení je hotové. Dál pokračuju, aby mi tady zůstaly zase 1, 2, 3, 4 a 1, 2, 3, 4. Takže upletu tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nahodím, sejmu. Spletu, nahodím, sejmu. Spletu. Nahodím, sejmu. Spletu. Tak tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak ještě dva, nahodím, sejmu a spletu. A teď úplně stejně zase překřížím očka. Dám si na pomocnou jehlici, 1, 2, 3, 4. A zase pokračuju stejným způsobem. Nahodím, sejmu a dvě spletu. Nahodím, sejmu
a dvě spletu. Tak vrátím očka s pomocné jehlice. Pokračuju, nahodím, sejmu a spletu. Nahodím, sejmu a spletu. Krajové oko pletu obrace. To byla 11. řada. A dalších 10 řad budu plést zase pořád stejně. Až do 22. řady pletu stejně. Ve 23. řadě budu zase oka křížit. Takže pletu pořád stejným způsobem. První oko sejmu, nahodím sejmu a spletu hladce. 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 Nahodím sejmu, spletu, nahodím sejmu, spletu. Nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu, spletu, nahodím, oko sejmu. Nahodím oko sejmu, spletu a krajové oko obrace. A tímto způsobem pokračuju až do 22. řady. Ve 23. řadě budu zase oka křížit. Tak ještě jednou. Krajové sejmu, nahodím sejmu. Dvě oka spletu, nahodím sejmu. Dvě oka spletu, nahodím sejmu, dvě oka spletu, nahodím sejmu, dvě oka spletu, nahodím sejmu, dvě oka spletu, nahodím sejmu a dvě oka spletu, nahodím sejmu. Dvě oka spletu, nahodím sejmu, spletu, nahodím oko sejmu, dvě spletu, nahodím sejmu, dvě spletu.
a krajové oko pletu obracem. K tímto způsobem pokračuju až do 22. řady. Mám upleteno 22 řad. Ve 23. řadě budu křížit uprostřed. Jedno oko sejmu a pletu zase stejně. Odpočítám si 8 ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čtyři si dám na pomoc na mělici. 1, 2, 3, 4, takhle před práci. A pletu zase stejně. Nahodím. Sejmu. Spletu, nahodím. Sejmu. Spletu. Přesunutá očka vrátím zpět. A upletu je lece. A upletu je zase stejným způsobem. Takže nahodím. Pokračuju. Nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu, spletu, nahodím, sejmu. Tímto tento vzor končí. Pokračovat se bude zase od 1. do 24. řady. Toto bylo v křížení ve 23. řadě. 24. řada bude zase stejná. Takže sejmu, nahodím, krajové sejmu. A pletu pořád stejným způsobem až do konce 24. řady.
okrajové obrace. Tak to byla 24. řada. A teď budu pokračovat zase od první až do 24. Takže budu křížit v 11. řadě a potom ve 23. řadě, tak jak tady od začátku. Teď si můžete video vrátit na začátek. A pleteme zase od první po 24. řadu. A potom znovu od první po 24. řadu. Upletla jsem ještě jedno opakování vzoru a 6 řad navíc, aby bylo vidět, jak vzoreček vypadá. A je oboustranný. Dá se použít z obou stran. Vypadá krásně z jakékoliv vlny.